Čau lidi, já vás vítám od dnešního videa ze hry OMSI 2. No a dnes zde máme Karosu B951. Myslím, ano. Pokud se dobře pamatuju, tak je to rok výroby 2006. Máme zelení 219, kterou si ale ještě musíme přehodit na bavorskou. No a jsme tady na autobusáku v Nových Butovicích a rovnou si dáme 7.00. Aby jsme rovnou mohli vyrazit. Bezmyšlenkovitě a fok. I když nechci vědět, jak to jede, to je nějak reálně. No, skvěle. Ne, to ne. Proč se to tak laguje? Tak šup. Dejte, nastupujem. Teď jsme pryč. Teď máme výjíždět 0001, máme být na další zastávce, no, takže jsme měli být pryč. Nejvyšší čas.
samozřejmě s mým štěstím. Tady opět máme červenou. Ale hele. Tak ale jedem, pánové. Vidět ta lampa, ale i tak je poměrně nevhodné. Jednou se radši
tam chodili, chtěli trošku jablínku, tak vám dám na výběr, jaký mám vzít autobus. Tam k tomu, že se jedná o linku s číselným označením 780, tedy terminál Nové Butovice. Galerie Nové Butovice, která je kousíček. Schválně vyvěsím anketu, se kterým strojem bych tam měl jet. Tak. No, dokonce jsme to byli. Já se teď jdu kouknout, kolik to je. No, tak si uděláme i cestu zpátky, proč ne? Akorát hodím transparent a máme výjíždět 7.11. Máme 7.10.15, no, takže nejvyšší čas. Bavorská Nové Butovice. Pánové už vystupují. Trojky nejsem na přesně tohle. Vždycky brží někdo následující zastávky. Thank you.
kultisté trošku slušně. Vezete lidi, ne dobyte. Chlape, nemůžete řídit normálně. Myslíte, že jste Schumacher nebo co? Jeďte sakra rozumně, člověče. To ne. Jede jako blázen. Ten český dobý. Tam tak sorry, no, že tam je 30 a že jsem trošku takový rozhodný. Autem, ha? Jízda. Ach, ty nogy. Ježiš, to seká prakticky na pořád těch stejných místech, přitom nevím, co by mohlo být. Neseká se to, i když mě nahrává. Thank you.
ty lagy chytnete při brždění. To je potom. Není kam, protože to pak držíte tu klávesu pro brždění, vzhledem k tomu, že jazdím na klávesnici. A to pak lidi hřvou, že se jim to nelíbí. A ten teda řídí. Nemohl byste je trošku pušně? Je neuvěřitelný. Ten řidičák vyhrál nebo co? Stejně myslím, že pro dnešek to bohatě stačilo. Zase po další době. What? Zatím mějte. A až si v anketě vyberete, tak zase pro vás vemu něco jiného. Zatím ahoj!